Tady se Godle, tady zase rychlý přechod hostů směrem dopředu a střela, kterou nakonec na dvakrát kryje brankář Kivieho, a je to první gol, o který se postaral přesnou dorážkou Giorgio Estefan. Giorgio Estefana, to je co Kivia ho zlikvidoval, ty předchozí rány po několika vteřinách 1-0. Kivia ho měl práci i dál, to si musel poradit s dalším střeleckým pokusem v podání Zdráhala. Pak se rozjeli také domácí, Jergl takto hledal Kevina Klímu, ale tomu opravdu střelecky nebylo přáno. Ještě jednou ta kombinace Jergla a Kevina Klímy, která gólem neskončila. V zápětí zase nepřesná rozehrávka a druhá obrovská šance Kevina Klímy v první třetině. Tentokrát ale rána mimo bránu po té chybě při rozehrávce ze strany Baláže. Pak to zkoušel Sukel tímhletím nahozením, málem z toho byl vlastní gól. Hrušek se už ale té dorážce nedostal, tutovku měl Radek Smoleňák, ale nedokázal po té, co vymíchal brankáře Godlu, zasunout kotouč do prázdné branky. Zajímavé možnosti pokračovaly i dál. U přesilovku Hradečtí se hráli velmi dobře, měli několik šancí, několikrát ten gól opravdu vysel ve vzduchu, ale nikdo ho nakonec nedokázal zaznamenat. Tady ještě například Baláš, tentokrát se pokračuje dál ve hře. Bez vyloučení Kevin Klíma, snaží se na flaši přebalensky, se Klíma vyrovnává na 1-1. Čas 21:16, tak po té ručné pasáži na obou stranách, kdy tam bylo, kdy se odčaroval tu neprůstřelnost Denise Godly, vypadá to, že se trafil přesně mezi betony slovenského brankáře. Tam je bráněn Lancetem, ale Jerušek je velice silný na kotouči, v těchto situacích si libuje Stříteský. A je to gól! Litvínov tady zase vede 2-1. Čas 21:56. Stříteský několikrát zamíchal z kotouče na modré čáře a nakonec vypálil. A od ní se kotouč odrazil možná dozad, možná do další tyče. Každopádně šel pak za brankovou čáru, tak to možná uvidíme ještě lépe. Trošku k němu klopítal, nakonec nahodil puk. Ještě jednou Godla vyrazil. Pavlík, další rána Janka a ta už končí gólem. Tak přece jenom čas 34:26. Právě tady měl slovenský gólman zakrytý výhled, jenom se ohlédl za sebe. A Hradec Králové v tomto utkání po druhé. Pět lev. Průčeší obrovská šance. Ach ty Oksanen, otáčí skóre. Čas 37:27. Mezi Demila a Stříteského Oksanen se tam dostal k zakončení. Další velkou příležitost tady měl Přemysl Svoboda, byl nakonec faulován Bohumilem Jankem. Sudí nařídili logicky zcela po právu trestné střílení. K němu se rozdělal Giorgio Estefan, ale zamíchal kotoučem, vypálil těsně mimo. To bylo přesně v čase 29:00, kdy se Litvínovští mohli dokonce dostat do vedení 3-1. Na druhé straně takto zkoušel Orsava. Měl ještě šanci Kevin Klíma, ale zázračným zákrokem podržel svůj tým Denis Godla. Na druhé straně zase měl obrovskou šanci Aaron Erving, brankář Kivia ho už ležel, ale stačil se neuvěřitelným tygřím skokem ještě natáhnout proti té Ervingově dorážce. A zachránil tak pro svůj tým příznivější stav 1-2. Další obrovskou šanci měl Lukáš, uhánil sám na hradeckého brankáře, zkusil také nový blafák, možná byl lehce potržen, ale...